Mestská knižnica je jednou z ďalších mestských inštitúcií, ktorá má nového riaditeľa. Stal sa ním Tomáš Tefek, ktorý doteraz pôsobil na Masarykovej univerzite v Brne. Dnes ho vítam u nás štúdiu. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Prešla som si prezentácie všetkých uchádzačov o túto pozíciu, ktorú ste vy nakoniec získali po výberovom konaní, následne aj po zvolení alebo odobrení mestskými poslancami. A boli to také strohé informácie, väčšinou tam boli skôr také vágné nejaké frázy, nehovorím teraz konkrétne o vašej prezentácii, ale vo všeobecnosti, že knižnica by mala byť moderná inštitúcia, potrebuje ponúkať kvalitné zdroje, mať motivovaných zamestnancov, spokojných návštevníkov. Asi mi dáte za pravdu, že toto sú také všeobecné frázy, ktoré sa dajú aplikovať v podstate všade. Tak sa pozrime na to tak prakticky, že čo momentálne vnímate ako taký najväčší problém mestskej knižnice a ako ho chcete zmeniť? No, přiznávám, že i v mojí prezentaci byly vágní fráze. Ovšem už ne potom v tom proslovu, tam už jsem byl potom konkrétnější, ale takové prostě koncepce nebo vize jsou. Pokud chceme být konkrétní, tak by muselo jít o nějaký plán nebo strategii, ale pokud se bavíme na úrovni koncepce nebo vize, tak to prostě působí vágně a jde o to, které té oblasti chcete dát prioritu. Vlastně, jak jste říkala, jestli to budou prostě co nejspokojenější návštěvníci a nebo motivovaný tým, jaký ten postup bude. Takže z mého pohledu, co je největší problémem, tak je prostor. Myslím, že jako knihovna a její služby a její funkce jsou sužované jednak nedostatečným prostorem, možná neúplně uživatelsky vstřícně vybudovaným. Když se na to podívám z pohledu právě uživatele, návštěvníka, tak co by mě na tom nejvíc asi chybělo na knihovně jako takové, tak jednak to, že mě úplně nevybízí k tomu, abych se tam posadil a cítil se dobře a strávil tam třeba nějaký čas, možná ani ne nutně s knížkou, ale prostě tam strávil čas třeba i s přáteli. Že k tomu úplně jako nevybízí ten prostor. Ale myslím, že hovoríme skôr o takej vizuálnej stránke, že aby sa tam cítil človek jednoducho, čo sa týka nejakej atmosféry, dobre, aby to tam možno nebolo také ponuré, aby to bolo. Ano, ta atmosféra, myslím, že to vystihuje dobře. Ale myslím, že důležité je na to podívat se nejenom z hlediska návštěvníka nebo uživatele, ale i lidí, co do knihovny nechodí. Takže další taková oblast pro mě je vlastně co nabídnout lidem, kteří nejsou vyloženě orientovaní na četbu, jakože propagace čtenářství nebo čtenářské a informační gramotnosti je jedna ze silných stránek knihovny, tak co kromě tady toho Bratislavanům může knihovna nabídnout? To možno mi približíte aj v tejto mojej ďalšej otázke konkrétnejšie, pretože vy v súčasnosti pôsobíte aj ako dizajner sociálnych inovácií na Masarykovej univerzite v Brne. Ja si trochu pomôžem tu mojimi poznámkami, aby som vysvetlila ten pojem sociálnej inovácie. Mali by to byť nové spôsoby riešenia spoločenských problémov v zdravotnej a sociálnej oblasti. Ich cieľom by malo byť ani nie tak nadobúdať zisk, ale skôr mať nejaký pozitívny spoločenský dopad. Ak to ešte chcete nejako dovysvetliť túto definíciu, tak samozrejme môžete. Tak aké základné inovácie pod vašim vedením teda knižnicu čakajú? Možno aj v súvislosti s nejakým prospešným vplyvom na tú nečitateľskú časť? Uh-huh. Jednak bych si dovolil doplniť, že sice mám ako pracovní pozici inovátor nebo designér sociálnych inovací, ale je to taky designér služeb obecne. A to spolu souvisí s sociální definicí sociálních inovací. Nepotřebuji doplňovat, je to prostě něco, co lidem pomáhá zkvalitňovat jejich životy, řešit jejich problémy, ať jde o město, společnost nebo komunitu. A sociální inovace, pokud se ptáte na nějaké konkrétní, tak to se omlouvám. Neřeknu vám nic konkrétního, protože si myslím ze své praxe, že základem jakékoliv inovace, a tím spíš sociální, je, aby vycházela z kapacit té instituce, toho, kdo tu sociální inovaci poskytuje. Aby vycházela od lidí, od jejich motivace, protože nemůžete pomáhat třeba nějaké sociální skupině,
kvalitně, pokud k tomu nejste motivovaná, pokud nejste přesvědčená o tom, že to je potřeba. Takže moje inovace, nebo jedna z inovací, který mám v hlavě, bude právě zmapovat, řekněme, to personální prostředí a to, co tam lidi motivuje, který oblasti je zajímají, a podle toho teprve se nasměrovat nějakým směrem vstříc nějaké sociální inovaci potom vůči lidem, vůči uživatelům a návštěvníkům. Takže omlouvám se, že nebudu konkrétní, ale je to proto, že pro mě je důležitý, aby jakákoliv sociální inovace vycházela jako zevnitř té instituce, že jsme schopní ji realizovat. No tak tie konkrétne výsledky možno potom uvidíme neskôr, keď ich neviete zatiaľ uviesť. Možno sa tu ešte stretneme a potom nám o nich porozprávate. No poďme trochu aj na inú tému. Teraz sú knižnice síce otvorené aj všetky ostatné inštitúcie, ale nebolo tomu tak pred pár týždňami, pretože inštitúcie vrátane knižnic boli kvôli koronavírusu zatvorené. Ja som robila reportáž s bývalým pánom riaditeľom Mestskej knižnice priamo v priestoroch knižnice. Hovorili sme o tom, ako je knižnica pripravená na takýto režim. Teda pripravený nebol nikto, ale ako sa na to nejako adaptovala. Viem, že začali poskytovať rôzne online služby, výpožičky elektronických kníh, alebo napríklad vypracovali rešerše pre študentov. Z takého môjho osobného pohľadu to vyzeralo, že tá knižnica celkom funguje v tomto krízovom režime, keď to porovnám s inými knižnicami. A predsa len nechcem byť zlým prorokom, ale hovorí sa o nejakej potenciálnej druhej vlne. Keby prišla, tak ako by mala byť moderná knižnica pripravená na takúto situáciu? Mm-hmm. Připravenost je především být připravený na jakýkoliv změny, ať už se týkají jakékoliv oblasti, ať už to znamená zavření prostoru, nebo cokoliv jiného. Já myslím, že spoustě institucí tady ta situace pomohla v tom uvědomit si, jak důležitý je právě umět reagovat rychle. A pro mě je nejdůležitější to, aby až budeme pro lidi v nedej bože nové krizové situaci dělat cokoliv, aby jsme dokázali zjistit, co jim nejvíc pomůže, co v té chvíli nejvíc potřebují. Takže pro mě je základ, abychom měli všichni v knihovně jako dostatečně otevřené hlavy a uměli se lidí zeptat na to, co by jim aktuálně pomohlo, aby sice to může vycházet jako z našeho nejlepšího přesvědčení, ale pořád by to byly naše domněnky, myslet si, že lidem v tuhletu chvíli nejvíc pomůže třeba studentům pomáhat vypracovávat, nevím, rešerše, nebo jim asistovat při psaní referátu, čehokoliv, projektové činnosti. Ale abychom se do něčeho pustili, tak za mě je potřeba zjistit, jestli to ty lidi opravdu potřebují, abychom se nepouštili do něčeho zbytečného. Tak si představme, že se opýtáte lidí, co by potřebovali, ale oni nebudou reagovat. A vy přece jen budete chcieť něco pro nich urobiť. A my jsme se pozreli teda konkrétně, co se dá v takéto situaci robiť, keď je v knižnici, keď je v podstatě člověk odkazaný iba na ten online priestor. Mm-hmm. Tak dá se vycházet z toho, že lidi v takové situaci pracují doma, nebo jako převážnou část života, nebo větší než běžně tráví doma. Takže se můžeme zamýšlet nad tím, jak jim zpříjemňovat tady tuhletu situaci, případně jak jim třeba poskytovat nějaké prostory, teď myslím digitální prostory nebo virtuální prostory, k tomu, aby mohli co nejkvalitněji komunikovat tak, jak jsou zvyklí, protože v tom období krize se teda nemůžou scházet, nebo to scházení je omezené, tak jestli by třeba knihovna nemohla být tím prostředníkem, který by lidi mohl nějakým způsobem propojovat, ať už třeba na základě jejich zájmů nebo témat, který řeší. Myslím, že zajímavou oblastí pro všechny knihovny v tomhletom směru by bylo přemýšlet nad vytvářením nějakých právě digitálních prostředí, které by mohly sloužit i třeba pro spolupráci, kolaboraci, propojování, i třeba na odborné úrovni, když tohle už by nebyla úplně úloha běžné veřejné knihovny, spíš akademických, pokud se bavíme o nějaké odborné spolupráci, ale i to je možnost. A vy jste 15 rokov pracovali v Mestské knižnici v Prostějove na různých funkcích. Je něco také, co tam fungovalo dobře?
A chceli by ste to aplikovať napríklad v Mestskej knižnici v Bratislave, že čím by sa dalo inšpirovať? V první řadě bych nechtěl nic přenášet jako z místa na místo. To, že někde něco funguje, neznamená, že to bude fungovat tady, co se potřeba ověřit. A ve stejném smyslu, že ty inovace by měly vycházet zevnitř organizace, od těch lidí, kteří tam pracují. Takže my jsme prostě vydělali něco, nejenom o čem jsme byli přesvědčení, že má smysl nebo bude mít význam pro Prostějovany, ale bylo to, když jsme se rozhodovali, do čeho se pustit, tak to bylo hodně o tom, k čemu jsme měli my osobní motivace. V mém případě to třeba bylo výrazné posílení public relations, marketingu, zakládání nových komunikačních kanálů, posílení vůbec komunikace nejenom s uživateli, ale i s obyvateli města obecně. Takže tohle to byla jedna z věcí, která se nám docela podařila společně s nastartováním nové jako vizuální identity, tak ještě nastartování nějakých PR procesů a komunikace na venek. Ale neříkám, že to je něco, je to zároveň něco, co si myslím, že v současnosti potřebuje i Bratislavská městská knihovna, ale neříkám, že to je něco, co je nutný přenést. Hovorili ste síce, že možno nie je najsprávnejším riešením aplikovať niečo z jednej inštitúcie do druhej, keď sú zjavne rôzne, ale predsa len skúsme ešte aj túto otázku, že či, ako sme hovorili o Prostejovskej knižnice, či aj Bratislavská knižnica má niečo také, čo funguje dobre. A neviem, že by sa to malo preniesť inde, ale že by sa mohli inšpirovať iné knižnice. Mm-hmm. Ja myslím, že to je výrazné ako zamieření na propagaci čtenářství jako takového, že jako městská knižnice v Bratislavě je jako velmi silná ve zvyšování jako čtenářské gramotnosti a silně orientovaná tady na ten svět čtenářství a že v tom má ohromné zkušenosti. Tím myslím především pořádání řady akcí souvisejících s literaturou, se čtenářstvím, s produkcí literární a podobně. Takže určitě se knihovny mají co učit v této oblasti. A čiže chcete pokračovat v těchto aktivitách? Určitě, určitě. Pokud se tak v týmu domluvíme, tak ano. Ještě tak odlehčenější na závěr, co máte rozčítané momentálně? Já teď za dobu svého působení čtu převážně odbornou literaturu, kterou potřebuju ke své práci, takže to spousta knížek o designu služeb. A teď jsem sáhnul po něčem, co mě vlastně čeká, což je jako teda pozice toho lídra. Takže je to knížka Radikální otevřenost. Takže načítané to máte. Už to iba preniesť do praxe aj všetky ďalšie dobré nápady v Mestskej knižnici v Bratislave. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem za pozvání. Dnes sme sa rozprávali s Tomášom Štefekom, novým riaditeľom Mestskej knižnice, aj o jeho plánoch vo fungovaní knižnice.